Nejdřív jsem gambil 14, prohrál jsem, tak jsem to zdvojnásobil, abych vyhrál. Potom jsem gambil 28, prohrál jsem. Potom jsem gambil 56, zase jsem prohrál. Jestli teď prohraju ze 112, tady to je osudný tlačítko. Musím to vyhrát. Zdravím nerdí, já jsem Klaus z dalšího videa a jsem tady zase na Mineru a dneska to je dost zajímavý video, plno nových věcí, které se staly na Mineru. První, snad nejdůležitější věc, přibyly dva noví a dost možná poslední členové na Mineru a těmi jsou, jak vidíte tady v chatu, Dazer a Vita. S Dazerem jsem se nějak extra nikdy nebavil, s Vitou jsem se už párkrát bavil, dokonce bydlí asi pár kilometrů ode mě, takže jsme se možná i někdy nechtíc viděli. Tak, v tom videu se bude dít docela dost věcí. První z věcí je to, že vám chci ukázat, jak vypadá můj parkour, už tam nějakým způsobem zvyšuje nějaký progres. Další věc je, že jsem tady hrál novou smajlovou minihru, zároveň taky v tom klipu vidíte to, že mám taky webku, takže poprvé si tak nějak oficiálně odhalím na videu, takže v podstatě to je takové moje první oficiální odhalení, který není na streamu. Každopádně bude to jenom chvilka, je to záznam ze streamu a uvidíte až později. Za chvilku se k tomu vrhnu. Teď bych vám chtěl ukázat progres, který se udal v mojí věži, který jsem udělal většinově na streamu a taky částečně potom i sám. A já vám chci ukázat, jak to zatím vypadá. Já tady takhle můžu sletět dolů, klidně můžu narazit i do té země, to mě nezabije, protože tady mám krásný hay bale. A takhle to zatím vypadá. Rozhodl jsem se, že tady udělám jednotlivé vrstvy podle určitý tématiky, takže jelikož tady je to úplně největší spodek, skoro jsem až u bedrocku, kdybych tady vykopal pár bloků, tak tam je pod sebou mám bedrock. A tak jsem si řekl, že asi co bych dal nejdolejc, takže nejdolejc jsem se rozhodl, že dám takový tématiku pekla. Takže tady máme samozřejmě netherbricky, potom tady máme klasický netherrack a tady se skáče parkour úplně nejdolejc a to bude nejzákladnější, nejjednodušší parkour. A tady můžu chvilku skákat, akorát se mi strašně špatně skáká, když mám na sobě elitru. Takže tu si tady chvilku sundám. Takže vám tady ukážu ten parkour. Je to fakt jako jednoduchý parkour. Zkoušel jsem tady Pinky, jestli to zvládne. Samozřejmě tady moc extra dobrá Pinky v parkouru není, to není žádný tajemství a vypadalo to, že to tak nějak celkem zvládá. To byl tak nějak účel tady toho prvního parkouru, že nemá být nějak super těžkej, ale zároveň nemá být úplně největší peříčko, takže třeba ačkoliv ty jumpy jsou všechny jednoduchý, tak když to člověk třeba bude skákat z brkle, tak se může stát, že spadne. Takže ten první parkour byl takový hodně jednoduchý, jak vidíte, zvládám to tady úplně v pohodě, mezi tím tady můžu i komentovat video. Je to fakt jednoduchý, takhle taky skáču, je dost možný, že za chvilku spadnu, protože fakt docela rychle běhám, ale jo, takhle se skáče můj první parkour. Další bude samozřejmě kobl a další věci. Klidně napište, jaký témy byste chtěli vidět v tom parkouru. Třeba když se mi něco bude líbit, tak to udělám. A abych vám nekecal, tak jako reálně třeba tady liány mi taky poradil člověk na streamu, takže fakt se nebojte napsat. Ještě než se vrhnu k hlavní části videa, tak jsem zjistil, že plno lidí z vás vůbec neví, že mám něco jako členství. Pokud nevíte, tak mám aktuálně členství za 30 korun a řekl jsem si, že dneska udělám takovou speciální akci. Pokud si dneska koupíte členství a hodíte si to do storíčka na Instagramu, tak vám to sdílnu na svoje storíčko a jo. Je tam plno super výhod, třeba vlastní custom made emoty, které jsou myslím, že jsou naprosto super, můžete si to kouknout, když kliknete vedle subscriberu na join, tak tam vidíte všechny výhody. Každopádně teď se přesuneme k záznamu ze streamu, kde se stala hodně vtipná věc. Základně popíšu, jak funguje tady ta minihra. Tady ta minihra funguje tak, že sem vhodím diamant, tady jsou určitý karty, které mají určitou hodnotu, tady to je nejhorší hodnota, druhá nejhorší, třetí nejlepší, druhá nejlepší a první nejlepší. Tady se vypadne jedna náhodná barva, tady vypadne druhá náhodná barva a pokud já mám tu lepší barvu, tak jsem vyhrál dvojnásobek toho, co jsem vsadil. Je to takhle jednoduchý a na streamu jsem to trošičku přehnal a házel jsem tam víc a víc, abych jednou taky vyhrál. Samozřejmě to je přístup, který prosím nedělejte nikdy, je to fakt takový funny, je to přesně takový ten typický, stereotypní přístup, který by zaujal nějaký hloupý gambler, takže já jsem to bral fakt jako ze srandy, tady to reálně takhle nefunguje, takže jako takhle jsem reálně bych mohl prohrát strašně moc diamantů, zároveň jsem taky chtěl podpořit tady tu smajlovou minihru, nakonec jsem teda v podstatě ten, co okradl smajla. A teď se pojďme vrátit tomu videu. Jsem hodně diamant a... A tady to zmáčnu? Tak já mám, droplo mu vlna, což by měla být, takže já mám vyšší, nice. Nebo mělo by to znamenat, že to je vyšší. Takže teď jsem vyhrál, shulker box, jo, to je moje výhra, jasný, takže teď si sem sadím. Ok, takže ten, pojedem trošku větší sázky, hodím tam 5 diamantů. Má černou, yes, tak to mám easy win, yes, nice,
5 diamantů, úplně 10 diamantů. Yes! Tak to jde pěkně, nice. Mám 14 diamantů. Když tam hodím 14 diamantů, tak můžu vyhrát dvojnásobek. A zatím jsem dvakrát vyhrál, takže není šance, abych prohrál. Jo, teď máš tady to tlačítko. A teď dostane bez tak modrou. Prosím, co dostane za barvu, co dostane za barvu, prosím, ať je to nějaká dobrá. Nebo špatná teda vlastně. Prosím, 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 prosím. Zelená, ok. Pořád bych měl, myslím, mám vyšší šanci na to, že to vyhrá. 14 diamantů v háji. OK, v pohodě. 14 diamantů jsem prohrál, to nevadí, v pohodě. Můžu pořád. Prohrál jsem 14 diamantů. Takže když tam dám dvojnásobek, tak se mi to vrátí a ještě bych vyhrál. Takhle to funguje, že jo? Takhle to funguje. Když tam dám dvojnásobek, tak jako bych vyhrál tu předchozí hru. Já si myslím, takže jdu to zmáčknout a pojďme. Jestli mu to dropne modrou, já budu naštvaný. Pojď, let's go. Vůbec se nebudeme o tom bavit. Já jsem měl remízu? Já jsem měl remízu? Kde mám výhru? Nebo výhra, prostě těch mých diamantů. Kde to je? Mám hrát znovu. Jak může být remíza automaticky prohra? Děláš si ze mě srandu, Smilo. Jak to funguje? What? Remíza nemůže být prohra. Teď, když jsem prohrál 28 diamantů a hodit na 56 diamantů, tak v podstatě vyhraju, že jo? Protože pořád budu v plusu. Mám na 56 diamantů. Já to vyhraju. 56 diamantů. Pojď, prosím. Červený, to si děláš srandu, ok, prosím, já potřebuji zlatý nebo... já teď fakt úplně extrémně prodělávám. Já už jsem sem hodil přes stack diamantů. Ok. Tady to půjde, už já nemám něco tak diamantů, já nemám, musím si jít vybrat ještě z toho dalšího. Ale všichni chcete, abych to udělal. A jelikož jsem se vás zeptal, tak už nemůžu skončit, takže... Bože, to bude tak strašně moc. 112, říkej, tady to tam chci dát, tady to tam dám. For YouTube, to je pravda, když už tady to dělám, tak bych to měl i natočit. Pojďme tam hodit 112 diamantů, abych to vyhrál. Tuto... 112... Nemůžu prohrát, hodně se... Kolik jsem gamblil? Nejdřív jsem gamblil... 8, potom jsem, kolik jsem gamblil? 56, 28, 14. Nejdřív jsem gamblil 14, prohrál jsem, tak jsem to zdvojnásobil, abych vyhrál. Potom jsem gamblil 28. Prohrál jsem, potom jsem gamblil 56, zase jsem prohrál. Jestli teď prohraju ze 112. Dávám tam pomalu, OK. Jdeme to tam hodit. Tady to je osudný tlačítko. Musím to vyhrát, prosím, jakože fakt... Fakt, prosím, už tam je 200, pojď, jestli mu toho, dropni mu černou. Zelená, ježišmarja, to bude špatný. Yes, vyhrál jsem to. Pořád se mi plní těch strašně moc diamantů tam. Proč se mi to tam plní, ježišmarja, diamantů. Takže to by bylo všechno, co jsem dovedal, doufám, že se to líbilo. Já bych chtěl poděkovat všem nerdobaronům, kterými jsou Lenka Lemon, Lukáš Baťa, Mindmobile a Miroslav Mandrák. Díky vám moc a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!